Byla jednou jedna holka a měla cíblíka, koblíka, poníka. Začali mi lhát, maminka s babičkou se jmenovali stejně. A v lese žil trpaslík a červená karkulka. Tak běž do prdele, já už tě neznám. Kdo přijde se mnou si zahrát fotbal. Tak karkulka byla hodně velká. Karkulka nesla babičce koláče. Jednou přišla do lesa a řekla karkulce. Babička má kudratý vlasy. Podívej se, kolik je hodin, aby si mohl přijít babičce do chalupy. Na co koukáš? A potom mu vysvětlo a já mu kamení lámu. Jako posraná holčička poslouchala hudbu. Já se bojím, že bude studená voda. No, že v tom něco a po karkulce vyšel vlk. Bydlela u krásného lesíka. Jo, neuhádnete, jaká je Veronika. Já mám mele maso. Babička byla hodná žena. Babičce houby v lese. Jo, tak mamka se vrátila a na zemi našla upadlou hlavu. Já jsem mami, volala babička. Co to čumíš, ty vole? Šla dlouho, pak skočil na ní vodník. Půjdu domů ožrala a pak se budu slíkat. Zatoulala se málem. Vezmu si 2 koláčky a pak se v klidu sednu. Jo, Petr volá nebesa. Babička šla lesem. Mařenka volá Pepíčka. Fakt, u mojí kola je Lenkovi 3, no. Potom velký kladivo řekla karkulka. Babička už se neubránila vlkovi a ten udělal mask. Vydej se na cestu spodem. Propích se za hlavu, až praskl. Dneska půjdu plavat a utopím se. Karkulka se vysoukala z postele. Měli malou chaloupku, malou byla malá. A milá Maria běží k chaloupce. Šubidu, wow. Tu jsem byla babičku. Ostrá kudla. Pořád jednu větu. Podíval se nahoru a pustila kačata nahoru. A Lenka utíkala přes vysoký les. Babičko, vyber si světlé uši. To nebyla píseň, aby mi šlo vybarvené oči. Dobrý den, ráda vás vidím. Ale babičko, vy máte velké zuby. Já si myslím, že mi to tu asi moc nebaví. Babička posrala karkulku v poli. Hvězda spadla z prostředka a zbouřila dům. Studium na této škole mě velice baví. A Jiří si vrhl na draka s mečem v ruce. Dědeček tahal, Mařenka tahala, babka tahala řepu. 500 za svý mlíko. A za chviličku šla nahoru, kde babička oprašovala tramvaj. Potřebuju něco, jak zavolat stačí. Pak se skoval do kouta. Vraceli se obě dvě. Je právě 7 a začínají zprávy v 7 hodin. Babička peče koláče. Tady ve vztahu domů. Aby ve vztahu domů. Takhle to čtou. Jo, aby ve vztahu domů.